Jestli můžu, já bych si vzal slovo. Já jsem byl první, kdo tady dlouho za to, aby se územní plán uzavřel. Dokonce se beru odpovědnost i pana architekta Bučena, který jako kapacita a velmi neúplatný člověk udělal pro ten územní plán svoje nejlepší, co mohl. Problém je, já nehodnotím jeho, jestli dělal první, já hodnotím jako kapacitu. Jo, a hodnotíte já jsem taky kapacita. Takže má někdo tiktů, neznamená, že... Já bych prosil, abyste nepřerušovali pana inženýra Dobeše, je to diskuze v tuhle chvíli zastupitelstva, vy budete moct své připomínky vyjádřit, takže ať si... Pane Klejsa, vy taky, když jste dělal, nebo začal jste dělat něco poprvé, aby se to dělal sám, nebo jste na to pověřili lidi, kolektiv lidí kolem sebe a dělali jste proto to nejlepší, co jste mohl. Proč osvědčujete pana inženýra Krejcara? Já jenom reakce na to, jak reagoval on na mě. Je věc, že územní plán nahradí vyhlášku nebo stavební uzávěru, který hodnotím jako paskvil. A pokud někdo jednou bude zkoumat, jak se ty výjimky udělovaly, budu velmi rád. Co musím říct teďko, je, že součást toho bylo vyjádření o námitkách. Já si nemyslím, že to bylo až tak košer. A proto znovu apeluju na to, aby jsme tento bod vyškrtli a nechali o tom rozhodnout budoucí zastupitelstvo, který si tyto občané zvolí. Protože já tuším důvody, proč na to tlačíme tak napilu. Pokud se mě na to někdo zeptá, dotčený orgán, a věřím tomu, že se tak stane, tak už to nebude jenom podepsat cár papíru, který se na zastupitelstvu objevil. To znovu říkám, zastupitelé, šahněte si do svědomí a s velmi s rozmyslem udělejte a pokračujte v tomto kroku. Já znovu říkám, já jsem proti. Někdo ze zastupitelů... Proč nás neseznámil dřív pan inženýr? Máte někdo ze zastupitelů další připomínky k tomu?